Když zazvoní telefon, vy ho vyřídíte. Dáte vzkaz do košíku, ano? Promiňte, jsem John Larson, jsem tady, abych... Ano, pan Larson, pár dnů jste se zdržel. Moc se vám za to omlouvám, ale zastavil jsem se i na pobřeží. Tak, vítejte na palubě. Děkuju, jsem moc rád, že jsem dostal tuhle příležitost. Dobře, to je velmi dobře. Mimochodem, před pár dny jsem došel vzkaz pro vás, někdo se po vás cháněl. Tady je to. Něco se děje? Jo. Kamarád v Los Angeles. Asi má nějaký trouble. Je mi to líto. No a nyní pojďte se mnou, ukážu vám pracoviště. Slečna McCannová, lituji, nemohu to přijmout. Prosím? Musím zpátky do Los Angeles, kamarád mě potřebuje. Pane Larsone, drželi jsme to místo pro vás neobsazené. Víte, kolik lidí by chtělo tuhle práci? Ano. Možná příště. Zbohem. Hej, pane, máte někoho na hlídání té motorky? Ne. Dám na ní pozor za dolar. Opravdu dobrý pozor. Nic se jí nestane. Fajn. Pozor na helmu. Chcete něco? Jo, hledám jednoho člověka jménem Nick Velez. Je asi na pokoji 52. Něco nesedí? Už se tu týden neukázal. Cože? Zmizel. Sympaťák. Chtěl být boxer. Chcete pokoj? Jo, chci. Tohle vyplňte. Pracujete? Jo. 400 bobek. Dopředu. Pokoj 22. Nahoru po schodech. Díky. Jo, kdybyste viděl Nika, řekněte mu, kde jsem. Bez obav, dluží mi peníze, pamatujete? Jo. Hej, nech to bejt! To mluvíš se mnou, kámo? Jo, nech to bejt! Co, to je tvoje motorka? Mýho kámoše, platí mi, abych jí tady hlídala. Tak se teď dívej, jak na ní odjedu. Jestli se jí jenom dotkneš, tak si mě nepřej. Tomu sama nevěříš. Já tě varovala. Tak. Ta malá se vydělává svůj dolar. První den v zaměstnání a už chce být ze všech nejlepší.
Kde ses tohle naučila? Na ulici. Pojď, vezmu tě domů. Já jsem doma. Co, ty bydlíš tady? Ne, v okolí. Tak kde máš rodinu? Do toho ti nic není. Fajna, syne. Máš hlad? Dobře, koupím ti něco k jídlu. Nejsi snad nějaký uchylák, doufám. Nech to. Takže, co děláš v hotelu? Hledám svýho kámoše. Kdy jsi naposledy jedla? Tvůj kámoš má nějaký potíže? Jo, je ti v tom podobnej, pořád má potíže. A víš, kde je? Ne, ale je někde tady v okolí. Ty to tady v okolí znáš? Moc ne. Odkud seš? Odevšad. Začal jsem v New Yorku, v přístavu a pak šel na západ. Jak chceš najít svýho kámoše, když to tady neznáš? Potřebuješ nějaký doprovod. Potřebuješ někoho, kdo se tady vyzná. Ty někoho takového neznáš? Nebuď trapnej, já jsem tady doma. Dobře, a co mě to bude stát? Motorku. Motorku? Uklidni se, děvče. Nejsem děvče, jsem Tommy. A když ti pomůžu najít kámoše, ty mi dáš motorku. Teda snažíš se to dostat lacino, děvče. Vlastně Tommy. Znamená to, že je ujednáno? Ne. Slyšela jsi někdy lehce nabil, lehce pozbyl? Viděl jste ho tady někde? Jo, viděl jsem ho. Opravdu, kde? V jedné soukromé škole na karate. Co ti myslíte soukromé? Je těžký to najít, když neznáte ty správný lidi. A vy jo? Těmhle místům se radši vyhejbám, můžou být dost nebezpečný. Jestli se tvůj kámoš zapletl s těmahle lidma, tak může být pěkný brindě. Dejme tomu, kde pak ho mám hledat? Čínské město. Zkusím toho Dennyho. Děkuju vám. Hodně štěstí. Momentík, můžu vám pomoci? Ano, hledám Denny Richardsona. Nahoru po schodech, pak doprava. Druhé dveře nalevo. A díky. Přejete si? Jo, hledám Denny Richardsona. Viděla jste ho tady? Jeho ne, ale ji ano. Já jsem Denny Richardsonová. No tak omlouvám se. To jméno Denny a... Zkrátka pro Danielu. Pomsta mého otce za to, že matka neměla syna. Co pro vás můžu udělat? Jmenuji se John Larson a hledám člověka jménem Nick Wallace. A jak jste přišel na mě, pane Larsone? Byl jsem v nemocnici Cedars. Poslali mě sem doktor Newman. To mi ještě scházelo, aby mi práci přidělával doktor Petr Newman. Slíbil vám, že vám s něčím pomůžu? Nevyjádřil se přesně. Tohle nejsou ztráty a nálezy. A když vám to doktor Newman řekl, mýlil se. S Bohem, slečno Denny. Počkejte, omlouvám se. Posaďte se.
Možná, že vám pomůžu, aspoň se pokusím.